Ahoj děti, jsme na straně 13, nadepsané A13 a pokračujeme slovní úlohou ve druhém cvičení. Tak podíváme se nejdříve, ano, na zadání, já chvíli počkám. Přečti, spočítej a napiš. Dobře, začneme čtením slovní úlohy. Kamil má patnáct Korun. Koupí si šaškovskou čepici. Kolik korun má po nákupu? A ta poslední věta to je otázka. Takže já si beru pravítko a nějakou pastelkou ono to nemusí být vždycky červeně, tak třeba teďka zeleně. Si tu otázku potrhnu. Je to důležité. Budeme se k ní vracet. No a začneme tvořit příklad. Kamil má 15 korun. Napíšeme 15. No a také to tady máme znázorněno. 15 korun v peněžence. Informace z další věty. Koupí si šaškovskou čepici. Kolik taková? Šeškovská čepice stojí, to se musím podívat sem na ten pult a vidím, že stojí 5 korun. Takže když si koupí, tak uberou, ubudou nám peníze a přímo 5 korun. 15 minus 5 rovná se, znázorníme. Bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti korun za, te, za tu čepici. A já teďka přestanu. Vy si přerušíte video a celé to doděláte. Tak se do toho puste. Velice jednoduché. 15 minus 5 rovná se 10. Tady to také vidíme, a v tuto chvíli jste se vrátili otázce, kolik korun má po nákupu, no a obsali jste a doplnili odpověď, po nákupu má 10 korun. Ještě jste dodělali měšce, takže tady jste ubrali 5 korunů, jste mohli ubrat 5 korunů, ale nemusí to být jenom tou celou velkou 5 korunou, ale 1, 2, 3, 4, 5 já to tady znázorním, klidně to mohlo být takhle pěti korunami a nebo i v kombinaci s dvou korunou, takže třeba tři koruny a dvou koruná, a nebo dvě dvou koruny a jedna koruna, takže těch možností bylo hodně, Tady byla už jenom jedna varianta, protože tady ty drobné dali dohromady 5 korunu a musela nám tam zbýt 10 koruna. Tak a máme zase další slovní úlohu za sebou.